Nejrychlejší Češka na maratonu v Mnichově, Tereza Hrochová, 23. místo, jak to budete hodnotit? Pozitivně to určitě hodnotit nebudu, protože v rámci trati tam bylo dost komplikací, dokonce jsem zastavila, chtěla jsem se na to vykašlat. Přece jenom ale 23. místo a byla jste nejrychlejší z Češek, ani to netěší? To samozřejmě těší, že jsem ukázala, že mám na to holky porazit, ale s výsledkem jako takovým spokojená být nemůžu. Marcela Joglová doběhla těsně za vámi, byla tam nějaká spolupráce, co se týká českých závodnic? V podstatě bych asi neřekla, spíš nebyla. Marcela Joglová, 24. maratonkyně mistrovství Evropy, tak jaký byl ten maraton? Já už jsem teďka zmatená, co jsem neříkala, no hele, maraton. Já jsem docela spokojená, 24 není úplně špatný umístění, vzhledem k tomu, jak probíhala příprava, tak to beru asi všema deseti. Jak se vyvíjel samotný ten maraton? Vy jste od začátku se držela poměrně vzadu, poté jste naopak se dostala dopředu, tak byl to nějaký plán, nebo to vyšlo zkrátka z toho běhu samotného? Já myslím, že obojí. Určitě mě trenér hodně krotil, abych nepřepálila, protože mám tendence přepalovat a jak říkám, ta příprava nebyla úplně ideální, takže jsme nevěděli úplně, co očekávat a byla jistota spíš začít opatrně. A to mi nahrály holky, protože mám dojem, že i ten závod byl rozběhnutý poměrně opatrně, takže to byla moje výhoda, že jsem úplně nepřepálila. A já jsem se teda nedívala na průměrný tempo, určitě jsem zpomalovala, to je podle času jasný, ale přesto jsem tam necítila, že jsem tak vyřízená, jako, že bych přepálela, takže já jsem spokojená s tím.